Dáme dneska doslova 1 trilion do Diamond Party. Kámo, to je tak špatný nápad. Kámo, trilion, to je strašně moc. No dobrý, když nic nedáte, už tak prvních 50 miliard, bum. Doufám, že s tobou rádi, kámo, lidi. Slavujte, co píšou? Jak mají radost všichni, jak skáčou. Co píšou? Píše něco? Nikdo nic nepíše? OMGW, let's go! Let's go, oši! Uděláme další plazu mimochodem. Mě zajímá, kolik získali gemů. Kámo, tady byli borci, co měli doslova 0 gemů na začátku, koukejte, kolik mají. Ale všichni mají miliardu gemů, oši. Ty kokos. Kámo, oši, pojďme do další plazy. Tak jo, chlapci, kdo se chce za mnou napojit, tak rychle, máte šanci teď. Držím palce, že se stihnete napojit, oši. Bruh, u mě je bouřka, spalujeme to internet. Ne, kámo, chudáci, to vám to nemá to dobrý. Tak, už tady skoro plno kam, jak ty lidi úplně chtě vidíš, tak je to úplně plný. Ty voho, to co ti dá, tady dostala úplně plný, kámo. Mega hustý. Pro prvního, co sem doběhne, tak dám hoši tuhle tu krásnou exkluzivku úplně, no ne, zadarmo, to bych lhal, ale za jeden gem, což si myslím, že je férový. Hop, hop, hop. Kdo to vezme, hoši, to, za jeden gem to musíte koupit, sakra. Na co čekáte? Kup. Jak se tady zběhli, ty borci. Každopádně pak odpálím tu. Schválně, kolik tady lidi mají gemů. Wow, někdo to koupil konečně. Nice. Tak jo, hoši, co tady borci mají třeba 1 miliardu gemů, to protože týpek kámo byl na té minulý plaze podle mě. A tady ten týpek má jenom 212 milionů. Let's go, tak ten bude mít radost. Tady ten týpek má třeba jenom 43 milionů. Tak jo, kámo. Tady máš svůj Diamond Rain, nebo Diamond Party spíš. A schválně, kolik získaj. Jinak píš, týpci píšou W, let's go. Tak má radost, hoši, že z toho vyvážej. To je paráda. Jinak víte, co je nejhorší, že tady sama jeden cizopasník, hoši, mám špatnou zprávu, ale tady jeden týpek. Teď tady byl ještě předtím, než jsem tady přišel. Tenhle ten týpek, ten dostal taky gemy. Je, on se ani neschovává, že jo? Každopádně, cizopasník, to je to slovo. Hele, už jdeme na třetí plazu, tak jo, bum, bum, teďko mi beru třeba tuhle tu a už jsem joinuji, tam mi dostal nějaký bacon, nejhorší ten, nejhorší skin, takže pojďme na to, hoši. Jsem zvědavej, jeden trilion kámo z Diamond Party, to je strašně moc, hoši. Reálně to je fakt jako dost peněz, ale tak co bych pro vás neudělal, že jo? By mohl Roblox Shop zasponzorovat, kámo. O, už tady spoustu lidí, ty brďo, tak jo, první to tady bude, tak dostává zase jednu exkluzivku, takzvaně, takže hop, hop, dám tam dokrát, Emerald Man. Hopla, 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 hopla. Tak už dám. Halo, kdo chce? Nikdo nechce? Kde jsou ty lidi, kámo? Ukáž, už tady jsou lidi, už tady jsou u mýho stánku lidi, paráda. Tak pojď, kupujte, hoši. Za jeden gem, dostal to musíte koupit. Jestli to nekoupíte, tak se normálně hadí, hoši. Jak ještě pár lidí se připojuje, koukám. Tak ještě chvíli počkáme. Jsou tady lidi, co mají málo gemů, tak schválně. 229 milionů tady jsem typem má. Dream CZH 57, OK. Ty, oh, server is full, ne, to se mi mrzí, hoši. Každopádně mám špatnou zprávu, protože musím to odpálit, už jsou všichni ady. Tak jo, jdu k tlačítku a hoši, držím palce. Bubo, neukazuje si ti stánek, co? A už tady lítá. Tak schválně, kolik borci na tom vydělají. Tady je týpek třeba, který začínal na třeba na těch 900 milionech, tady týpek podle mě. Hele, miliarda. Každý mu to dá miliardu, to je hustý. Hustý, kámo. Tak, tohle jsme všechno. Každý pojďme na další trading plazu, hoši. Go, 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 rychle. A ty vo, tak tady už je narváno. To je jak když přijdeš do autobusu, tady vypadá prázdně, ale teď se nahrnou všichni ty lidi, kámo, už je to tam totálně narvaný. Tak jedna exkluzivitka za jeden gem, tentokrát Mozaik Corgi. Jo, s tím mám docela zajímavý ty. Tak jo, vzpomínky, takže toho vykoupí, tak ho má. Doufám, že neprodáte. Tak jo, už to tady máte. Šup, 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 kupujte. Jinak koukám, že už tady rozbíhá. Ty vo, lidi jak na Václaváku normálně. No nic, tak dáme ještě jednu Diamond Party, let's go, máš tam, kámo. No, opla, šup, kámo, dalších 50 miliard pryč, ty brďo. A hoši, myslím si, že nadešel čas udělat další plazu. Já to všechno vrátím, tady to. Tak, koupil jsem si boháč merch, mega styl. Už tak doufám, že budete 1.6. na streamu na Den dětí, protože budu dosadit soutěž o Titanika. Každopádně, tak, já jako, ať nevíte, za jak dlouho se joinu, tak dám takhle full screen. Každopádně vy to můžete možná vycítit, až budu ready. Až teď už tam jsem, až teďka tam jsem. No, tak jo, další Diamond Rain, nebo Diamond Party bych spíš tomu řekl, takže kdo se chce napojit tak rychle, ať to stíháte. Jsem zvědavý, že tam budou nějací lidi, co nemají moc gemů, kam to by bylo super. Protože jestli tam budou zase lidi, co mají miliardy, tak budu normálně naštván. Jako kam, že to zase nefunguje. A funguje to, ty bo, tady je totálně narváno, tady si trading plaza. Co se stalo? Temnou? Nebo to děláme šauma, takzvaně. No, já mám zase hodně něco do stánku malýho. Aspoň něco, aby se neřeklo. Ej, stoj! Dám nám 100 minusů za jeden gem. Tak jo, jeden gem, hoši, bum. Tak jo, server is full, no, to jsem dá. No nic, hoši. Hele, už tady napoje hodně lidí. Vypadá to, že tady má týpek Noob plus pet mi 1, 2, 3, 4, 4 má pouze 30 milionů gemů. Jinak tady jsou 500 milionů gemů veru má. Tak to stíhá, paráda. Ještě tady někdo, kdo má málo gemů. Peťa XD, XD má jenom 300 gemů. Tomu nechce se mi ani věřit, to bude podle mě nějaký fake, hoši. Každopádně, i tak, hoši, vám to zapínám. Let's go, další Diamond Party. Tak jo, doufám, že to užijou všichni. Ukáž, lidi oslavují totálně.
co píšou chatu. Děkuju, let's go! Jinak jsou mega happy, koukám. Ty voho, nice. Teďkon to udělám tak, hoši, že se portnu za dostala tou nejhorší věcí. Sledujte, já půjdu dostala na plazu, na který nikdo nebude. Třeba tohle z toho, myslíte, že to někdo prodává? Prodává to někdo? Jde tam, hoši. Tak schválně, jestli někdo bude na té plaze, nebo ne. Uvidíme. Doufám, že tam nikdo nebude. Hele, jo, to je plaza, která je, to jsou lidi ode mě, ne? Nebo ne? Hoši, kdo je ode mě, pojďte za mnou. Tady je fakt málo lidí, třeba 5, kámo. 6, 7. To je málo, kámo, to je mega málo. Ale, hele, řeklo se, takže dohodím, let's go. Už se tady připojuje ještě pár lidí, ještě pár diváků nejspíš. Tak jo, já vám to pošlu tak však. Hoši, startuju to, bum. Co na to řeknou vlastně cizinci, co tady jsou? Mě zajímá, co na to řeknou. Ho, schválně. Napíše to nějak do ciziny něco, že oh my god, thanks, no tak? To bylo super, že jo? Hele, ty bych napsal, nice, yes, thank. Jako pár lidí napsalo, že děkuje. Hej, kámo, jo, je tady pár lidí, co se toho váží. Hustý jsou, tak se toho váží ty borci. Tak to je mega, kámo. Já myslím, že nadešel čas se zase joinout na jinou trading plazu. Zbohem, hoši, mějte se, čau. Ale mě poděkovali mi všichni, což je hezký. No, tak tady to je dobrý, jo, tady to bude dobrý. Hoši, tak jo. Zase tam do stánku, počkej, co tady vidím? To je koala, hustá koala. Každopádně hodím sem do stánku zase něco malého pro někoho, kdo bude něco chtít. Tentokrát bych sem dal kočku za jeden gem. Kámo, musím se jí zbavit. Let's go, kočka, to je z dnešního videjka, takže jo, dám, že se to někdo bude vážit, hoši. Ten má dnešní start, takzvaně. Pojďme radši hodit další, hoši, to. Boom, zapínám to. Diamond party, go, let's go. Hoši, to už je to, už tady utratil tak podle mě 500 miliard, ty voho. No, ukáž, tady někdo otvírá ještě vajíčka, let's go, držím palce, kámo, u toho Diamond party to musí být dobrý. O nic, bohužel to není moc dobrý. Každopádně, borci tady jsou, co mají docela dost gemů, že? Jsem z milionu tady doma a ten je pryč, tomu to nic nepřipisuje. Nebo to seká jenom. No nic, jdeme na další plazu. Tentokrát udělám tak, že to joinu sem, ale přitom, abyste měli větší šanci, tak to joinu zase na jiný server, stavujte. Protože vím, že všichni na to čekají, tak stavujte, tak joinu tady ten server. Jo, 3, 2, 1, bum. Jo, teď máte šanci, hoši. Dal jsem vám na dneska, všem, co koukáte na Steam, rychle, běžte. Sam to stihnete. Tak ukáž. Hele, už tady je pár lidí, už se tady napojuje. Jo, už se tady napojou borci, už to tady vidím. Ty voho. Vypadá, že to jsou hodně podobní lidi. Je tady párek 10CZ, ten se mnou tradil, to je frajer. Nice. Ukáž, kolik mají gemů. Mě zajímá, kolik mají gemů strašně. Ty voho, tady jsou všichni bohatí, hoši. 5 miliard. Tady mají 54 minut, tak tomu se to bude hodit. Filipex Play. Asi už to je všichni, že ano? Tak jo, chlapci. Myslím, že tady je spousty lidí, tak jdeme na to. Bubo, můžu, huge, mám 0 gems. Kamo, jestli máš 0 gemů, tak mám pro tebe dobrou zprávu. Nic neříkej. Máš tady. Let's go. Let's go. Máš tady, mám free pety ve stánku, tady někdo napsal, ok, kde? No, tohle není moc free, cash by to tady bylo free. Ale na to je další Diamond Party, hoši, nemusíme děkovat. Nice. Kámo, joinu tenhle ten server, anebo taky ne, joinu jiný, že jo, jenom to trošku nabejte, ať se to trošku prostředají ty lidi, chápete? Tak jo, chlapci, držte. Tak jo, joinu třeba tuhle tu nakonec plazu, nakonec jsem to rozmyslel, změnil jsem ještě takzvaný názor, joinu tuhle tu plazu, a kdo se mnou joinu, tak může se pojít do tohohle krásného Diamond Party raidu, nebo Diamond Party. Ukáž, ty si had, no schválně, doufám, že tady budou lidi, co se zaslouží. Tady Mik, což je Fred, ten mi dal za free peta už po druhý, takže děkuju Mikovi. No jako, ale tady někdo doma, tady ten týpek třeba má jenom 161 milionů gemů, to je hustý. 6 milionů gemů, tak to se bude hodit, hoši. To budete mít normálně skvělý den po tady tom. To vám pomůže jako bej. Už to ještě nečekáme, tak jo, chlapci, už vám to spouštím. Pojďte na to, 3, 2, 1, bum, 50 miliard gemů. Dalších, kámo. Tak jo, ukáž. Let's go, borci tady totálně hypujou, kámo. Oni z toho mega radost. Šťastně vlastně, jinak tady byli borci, měli, fakt bylo tady hodně borců, mělo málo gemů. Hustý, hoši. Hustý. Tak fajn, tak jsem rád, že jsem takhle někomu zlepšil náladu.